So I will start with saying what was the question I have to prepare for to give to the organizers, and it was česky. Pepe, this is what happens to me. Já se omlouvám, budu na vás mluvit česky. Takže zpátky k tomu začátku. Takže se mi vlastně organizátoři zeptali na jednu otázku, kde jsem se naučila kriticky myslet. A bohužel musím kriticky přiznat, že to bylo buď ve škole nebo na pracovišti. Tam se tomu věnuje strašná spousta času, ale velmi málo se věnuje tomu, jak aplikovat kritické myšlení ve vašem vlastním životě. Teď vám vysvětlím, proč sedím a nestojím. Všichni ostatní budou stát. Před 6 měsíci jsem spadla z koně. A protože to nebyl jednoduchý pád, a spadla jsem na koleno, tak jsem zhruba tak 3 týdny byla v nepříjemných bolestech. A kriticky myslíte, kdo vám to způsobil, zjistíte, že jste to vy sám. No a pak začnete kriticky myslet, jestli je to ta fyzická bolest, nebo se k tomu přidává i ta bolest psychická. V mém případě to bylo obojí. Bydlela jsem na nádherném místě v Evropě, ale zjistila jsem, že na tom místě se svojí rodinou trávím sotva víkendy, a že žiju 5. rok v zahraniční a moje dítě chodí už do 3. školy. A tak dál, a tak dál. Když vás fakt bolí už ten 3. týden ta noha, tak si říkáte, jak se z toho dostanu ven, a nic jiného nenapadlo, než prostě musím s tím skončit, vrátím se zpět do Čech a chci nějakého dobrého doktora. Když začínáte svůj vlastní business, tak vám všichni říkají, že to nejdůležitější je takzvaný commitment. Takže ten jsem měla. Ty tašky byly zbalené, už jsem se musela odstěhovat. No a pak přemýšlíte, že musíte věnovat nějaký čas tomu přemýšlet o tom, co budete dělat. A na ten čas si musíte alokovat taky nějaké prostředky. Protože alokovat si čas na přemýšlení znamená žít bez prostředků. V těch pozicích, kde jsem byla já, o penězích většinou moc neuvažujete. Takže jsem zjistila, že jsem od studentských let asi poprvé spočítala, kolik moje rodina na co utrácí. A co můžeme udělat pro to, abychom ten rozpočet mohli trochu optimalizovat a kriticky se na něj podívat. To trvalo chvilku, musím říct, a kriticky jsme si řekli, že naše dítě opravdu nemusí chodit do privátních škol, protože je spousta dobrých státních, že nemusíme dělat spoustu dalších aktivit, které vám radši neřeknu, ale toho koně jsem si nechala zatím. No a pak ten druhý krok v tom, když teda si řeknete, ano, mám na to 1,5 roku nic nedělat a přemýšlet a začít ten nový biznes, tak jsem si říkala, dobře, teď tu myšlenku, který na ten biznes mám, budu konzultovat se svými přáteli. A o tom je vlastně ten můj příběh. Většina z těch mých přátel jsou opravdu vysoce postavení manažéři a vždycky jsme se dostali k tomu, že mi dali svoji odpověď na to, co si myslí o mém biznesu. Ale po asi 3. interview jsem zjistila, že jejich reakce na moje rozhodnutí začíná vždycky stejně. To je fantastický. My ti závidíme, ale my to udělat nemůžeme. Tak poprvé jsem se nezeptala, přiznám se. Po druhý už jsem se zeptala, říkám, proč? No, víš, my máme hypotéky a ty děti chodí do těch privátních škol, protože ty všichni ostatní to dělají a já musím 3krát týdně na kosmetiku a někam jinam, kam chodí muži, nevím, co přesně dělají muži. A v každém případě to mělo nějaké konsekvence v rodinném rozpočtu. A tak jsem se jim snažila vysvětlit, že to tak nutně není, že tady je alternativa. Ale k mému úžasu ti lidé tu alternativu neznali, protože většina z nich neví, kolik jejich rodina měsíčně vydává na svůj život. A tak jsem začala přemýšlet já, jestli existuje nějaká relace mezi brilantností korporátního manažéra a brilantností manažéra svého osobního života. A popravdě řečeno, začalo mi být těch lidí líto, protože existuje statistika, o které jsme dneska hovořili s Peprem ve vlaku. Na smrtelné posteli ve studii lidí od 60 do 90 let
když jste jich zeptali, čeho v životě nejvíc litují, tak nikdo z nich nemluvil o svých chybách, ale všichni o tom, co neudělali. A já doufám, že když za 2 roky možná budu klepat zpátky na dveře těch velkých korporací, protože ten biznes prostě nevyjde, takže nebudu umírat s tím, že si budu říkat, já jsem to neskusila. A tak bych vás tady chtěla vlastně nechat s něčím, co je taková myšlenka, že byste měli začít, anebo se neměli zbavovat těch opcí, těch možností změnit něco v tom, co děláte, protože to vždycky jde, a abyste kvůli tomu nemuseli spadnout z koně, aby vám to došlo. Díky.